Budu rád, když mě podpoříte v Support the Creator v item shopu vpravo dole. Zdravím všechny u tohle videa a tentokrát si tady zahrajeme solo. Jak klasicky solo, prostě na vin půjdu a přemýšlím, kam skočím. Když je dobus takhle, mohl bych jít třeba retail, salty. Salty mám rád, protože když salty dáš třeba nějakou dobrou highkillovku, tak tam máš 4 kolky. Na který pak můžeš odletět a hantit si další kile. To je v tom jen dobrý salty a ty tam tam ti skoro každý vždycky přijde, no, takže to je taky dobrý, no. Ale co to je v tom baráku, to je launchpad. Hele, tam je pumpa modrá, jdu sem. Zvuk by měl být už úplně hodně v pohodě, protože mě to u minulých videí hrozně šumělo. Ale nechápal jsem proč, prostě jak má nový počítač, tak mě prostě ten starý mikrofon, co jsem měl, hrozně začal šumět. Tak jsem si musel pořídit novej, který už by měl mít úplně lepší kvalitu a neměl by tolik šumět. A už nemám to rameno, už to mám takhle jenom položený na stole, na takovém stánku. Takže doufám, že to bude v pohodě. Možná uslyšíte klávesnici, ale si myslím, že není tak špatný. Kamo, já musel reloadit. GG. Já jsem prostě, já měl blbý gany, já prostě musel nabíjet a kvůli tomu mi utek jeden kill, no bohužel. Já nechápu, jak jsem ji netrefil, když byla v tom okně, já jsem byl nějaký zmatený, jsem mi zdal. Co ty byly dva lidi, jo. To je zajímavý, jo. Hele, lama, tak proto si jdu. Hej, otevřu flikově. Pojď ještě. Pojď poslední. Ano, ještě jeden. Já netrefil. Mám jen dva náboje. Víte, ten půjde. Víš, poslední náboj. Oh. Čau, kámo. Trošku jsem se bál, že mi narve, protože tady, já nevím, mě vždycky, když prostě proti někomu jdu tak a má tuhle brokovnici, tak mi prostě narve jedničku. Mně přijde, že v solu prostě není nikdo na té mapě, mně přijde, že každý kempí prostě. Kdyby hrál úplně playgroundy samotný. Tak ona ještě, ona ani nejela první, no tak to jo, to chápu, protože ona ještě hrozně velká zóna. On tady skoro nikdo není. Tady to je taky nevylutěný. Tady vypadá, že fakt nikdo není. Nikdo nikde. Teď bez srandy, tady fakt nikdo není. Tady ani jeden člověk. Takže možná někdo kempí tady. Jsou tady otevřené dveře, někdo by tady mohl být. Hele, pokácel strom. OK. No. OK. Dala mi docela dobrý damage. Jak to pije, těch měl otevřenou tu hubu. Jo, potkal jsem jednoho člověka, jsem tady prošel snad půlku mapy, abych někoho potkal. Proletěl. To je nějaký vchod do podzemí, nebo co to je? Co je za tím něco, já se schválně prokopu. Tam podle mě bude nějaká místnost, to vypadá. Tam bude stopro místnost. Ale tak ne, ok. Hele, tamhle. Hele, já trefil nějakou kouli. Já jdu za ním. A on odjel, jaj. Počím se vystaví další tady. Oho, to musel zabolet. Já taky vezmu tuhle koule, já jsem si furt nenabindoval to odrážení. A tady týpek. Počkej. A kde je tam ten, co byl v té kouli? Počkej, co ta koule? Je to tam moje koule, nebo? Jo, to je asi moje koule, co spadla z vrchu. A ona to koukal úplně. A já jsem si taky nevěděl, že to je tam moje koule. Jsem myslel, že tam někdo přiletěl mezi nás. A počkej, tady jsem někdo viděl ten snowboard. Nebo se mi jen zdálo. Jo, tady, no tady, to je on. Škoda, to bylo dobrý, bych ho sejmul. A tamhle?
Koukej, koukej. Tak nic, no. Oh, no. Dobrý, tady riskuju hrozně. Já tady budu zkoušet ty trickshoty. Ježiši, to se mi nepovedlo úplně, ale... Pojď, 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 pojď. A teď. Kámo. Pojď. Teď to trickshotnu. Oh, dostal hit. Ne. Kámo, já jsem retard. Já už na to nebudu sedat. Jeden tamhle, druhej. V kouli se tam obtáčí. Jo, netrefím, já skoro nevím totiž. A tady se valí ten v té kouli. Počkej, to je nějaká jiná. Kam mě nejdu? Mě nešli placeovat trapy, ale okej. Mě prostě nešli placeovat trapy. Já vezmu tenhle. Kolik má redeployu? Má 6, tak to nic. Oha, ono! Ten cápek ho snipil ve vzduchu. Ale budu také koukat. Já nejsem v zóně. Kamo, já si... Ty vole. Nebudu tady. Či co když mi vyjde zóna? Nebo musí hrát takhle úplně. Ježe jsem retard, mě se nepovedla obskočka. Kde je ten, co po mě střílí? Já nevidím. Já už ho vidím. On to obchází úplně zadem nejvíc. On ten týpek, on nemá zónu. On už má zónu. Kamo má úplně high ground největší. On když jsem nekoukal, tak on mi projel na tom ziplinu. Tak to nevím, to úplně nedám. Protože on je hitl, že jo, tu huntingou, teda heavinou, boltkou, já nevím, co to bylo. On si rozbil svoji stěnu. Teď budu muset doufat, že vyjde zóna mě, no, aby musel běžet přeze mě. Tam je týpek. No tak vykoukni. Já mám blbě zónu. Dobrý. Typek blbě rašoval. A ten nejspíš umře na zónu.
Kámo, neumírej. On umře na... Oh, kámo, ne. Neumírej na zónu. On fakt... Zóna, jako ona tady ta zóna je těžká, no když jsi takhle ve spodním tom... Prostě jsteš dole a týpek je na tebou, je to těžký. Ale byla to dobrá hra, první hra jsem dala hned vyjen, tak sám jsi to viděl, že celou hru jsem prostě nepotkal nikoho. Takže video sdílej, lajkuj, komentuj, odebírej můj kanál a sleduj mě na Instagramu. To je všechno, Instagram máš v popisku, takže kdybys nevěděl a like je taky tam dole a odběr taky. A sdílení tam je taky. Prostě čau u dalšího videa.